Ahoj, děti! Podíváme se na násobení číslem 7, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání: Vypočítejte výsledky příkladu, které jsou větší než 30 a zároveň menší než 70. Vybarvěte žlutě. Pustíme se do počítání. Při kterém vy zavřete oči, já vám budu diktovat příklady, a vy se budete snažit ty příklady počítat rychleji než já. Řeknu ten výsledek, ale samozřejmě správně. Tak se dáme do toho. 6x7 rovná se 42. 4x7 28. Jednou x7 sedm, pětkrát sedm, třicet pět, devětkrát sedm, šedesát tři, nula krát sedm, nula, dva krát sedm, čtrnáct, osm sedm, padesát šest

Větší než 30, čili 30, a větší než 30, a zároveň menší než 70. Takže, které výsledky jsou tady mezi 30 a 70? Určitě 42, 35, 63, 56, 21, 21 ne. To je menší, jej dá 49, 70. Ne, tak zkusíme? Výborně, máme. Tak fajn, jestli se vám dařilo při počítání a neudělali jste takovou chybu jako já, no tak je všechno v pořádku.